těchto dnech se na Fakultě multimediálních komunikací nachází známý dokumentarista a režisér Roman Vávra a my jsme ho přišli vyspovídat. Jaký máte názor na audiovizi na zdejší fakultě ve Zlíně? No tak je to určitě špičkový oddělení z té fakulty, že jo, když už tady učím. Že jo. Tak já celkově tu fakultu vnímám přes lidi, a protože děkanku mám hodně rád a myslím, že sem vnáší takový přirozený lidský, chtěl jsem říct teplo, ale hlavně takový ten lidský přístup, a tak prostě ta fakulta má, myslím, dobře našlápnuto. No. A jaký je váš názor na dnešní mladou generaci filmařů? Jaký v nich vidíte potenciál? Vlastně každý je tak rozdílný, tak jiný v tom přístupu, že vůbec nemá cenu generalizovat. Jo? Že někdo inklinuje ke komerčnímu způsobu vyprávění, ke klipovitému vyprávění, někdo naopak úplně k absolutně zpomalenému, meditativnímu. Takže vůbec se nedá říct, že by byl nějaký vyhraněný trend nebo něčím, čím bych mohl specifikovat. Co se mi líbí na téhle škole, a to se mi zdá, že je celkem specifikum téhle školy, že se mi tady zdají studenti celkem dychtiví. Jo? Kdybyste měl zazpomínat na svoje studentské roky, tak topil jste se v knížkách nebo na bar? Já bych řík, že ani jedno. Chodil jsem si číst k baru. Co teď aktuálně chystáte? Co právě natáčíte? No, tak zítra se vracím do Brna, kde mám, teď míchám film Josef Toufar, jestli vám to něco říká. Vlastně taková jedna z prvních velkých obětí komunistického režimu, a o něm jsme natočili film. No. Co byste vzkázal vy dnešním studentům, nejen filmařům, ale obecně studentům? Kašlete na svý pedagogy. Tímto děkujeme známému režisérovi Romanu Vávrovi za příjemný rozhovor a doufáme, že se uvidíme i při jiné příležitosti.